Tak jsme se zase prožili další mezinárodní svátek. Podle některých je to komunistický svátek, i když ho uznala OSN a ne Matička Rus. Jiní to používají pro podporu aktivismu, hledají jakékoliv drobné spojitosti a snaží se pomocí nich prosadit svá přesvědčení a potom tu máme lidi, kteří si myslí, že jde o naprosto zbytečný svátek, který není třeba vůbec hrotit. Jako jo, když nechcete, vaše věc, nikdo vám to nemůže nutit a já se přiznám, že letos jsem byl hříšník a zapomněl jsem na vlastní mamku, asi to dodatečně doženu, až budu příště doma a budu doufat, že sama zapomněla. Důvod, proč tohle video dělám, je, že se zase a opět lidé během tohoto období vrací k různým názorům. Už před nějakou dobou jsem dělal video, kde jsem velmi ambiciozně kritizoval Českou televizi za to, že dělala velmi cíleně a až nadmíru přehnané reportáže právě ke dni Šen. Někdy si fakt nejsem jistý, kde přesně lidi u ČTčka stojí, protože jsou schopni jednou dělat totální propagandu aktivismu a jindy jsou schopni jít rohy napřed proti proudu. Ale naše zpravodajská služba není dnešním tématem a ani to dneska nechci moc natahovat. Takže pro ty, co mě ještě neznáte, vás zdravím, říkám si Darkrai a vítám vás u dalšího videa ze série Overthink, kdy si vždycky vyberu nějaké téma, na které řeknu svůj názor, rozeberu svůj pohled a na pozadí jsem doposud vždycky hrával gameplay z nějaké hry, uvidíme, jak to bude v budoucnu. Protože se dneska bavíme o dni žen? Někdo by mohl argumentovat tím, že je to scam, protože se neslaví žádný den mužů a jako, co třeba Google, to jste zkoušeli nebo trolíte úmyslně, fakt nevím. To, že ho neslavíte, je váš problém, já jsem minulý rok dostal od kamarádky přáníčko a v rodině jsme si, byť ve vtipu, ale i tak s bratry a tátou, oslavili náš vzájemný svátek pořádnou sklenkou vína. A jestli chcete takovou odbočku, proč si myslím, že se neslaví tolik jako den žen? Hej, dejme si třeba příklad na Valentínu. Taky během Valentína kupují hlavně a především chlapy. Chtějí se zavděčit svým polovičkám a tak se mohou přetrhnout stejně na den matek. Nevidíte nic podobného ani na den otců, takže i vzhledem ke vzrůstajícímu aktivismu okolo ženských práv, která údajně pořád dneska ještě nemají, teda v našich částech světa, jo, berme to takhle, je docela logické, že se toho budou prodejci a firmy chytat, protože je to dost snadný profit a příležitost udělat si reklamu. I když je to jen stereotypní klišé, tak těžko uvidíte ženu, která bude na den mužů rezervovat večeři v drahé restauraci, aby potěšila svého chlapa. A teďka si říkám, že v tomhle mají ženské homosexuální páry strašnou výhodu, protože slaví najednou a navzájem. Ale tím jsme tak nějak vytřeli podlahu s těmi stížnostmi typu a proč není žádný den mužů? Prostě když ho sami neslavíte, tak máte smůlu. Ale teď moje velice oblíbené téma, aktivismus. Komunita si možná všimla, i když to tak nevypadá, že já jsem velice, ale velice silným zastáncem rovných práv a příležitostí pro všechny lidi. A jsem silným odpůrcem jakékoliv formy diskriminace. A právě proto jsem tak strašně solty a hrozněně vysílají ty inzeráty. Hledám na příští rok bydlení a třeba 8 z 10 nabídek chce výhradně a jenom ženské. Asi založím hnutí za rovnou cenu i množství ubytování pro chlapy. Třeba se najde pár hňupů, co mi za pár vykřiknutých hesel začnou posílat svoje prachy. A když už jsme u peněz, pokud to ještě nevíte, tak za 20 korun měsíčně můžete mít na kanále členství. Dostáváte v něm předběžný přístup k některým videím a taky přístup k bonusovému obsahu, jako je kód z výukových videí a podobně. Jako je to na vás, ale už jsem slyšel, že je to prý nejlepší deal a sám sebe okrádám tou nízkou cenou. Ale zpátky k aktivismu, protože právě proto mě zrovna v tomto období, kdybych chtěl všem ženám, které mi byly v životě přínosem, upřímně poděkovat za všechno, co pro mě udělali, si musím každoročně vyslechnout nebo na netu prohlédnout kvanta příspěvků, reportáží a dalších nesmyslů, které až nadmíru vynáší údajné zásluhy žen, bez kterých bychom se tady vlastně ani nepohli. A ano, ženy jsou extrémně důležité. Mám k ním mega respekt, ale mám ho na stejné úrovni jako k úplně každému člověku. Někteří lidé totiž mají pocit, že tím, že jste žena, máte mít automaticky respekt a patří vám dík za všechno dobré ve světě. I když se teda říká, že za vším máte hledat ženu, takže bych na to dobré dvakrát nevsázel. Nesnáším ten názor a nechápu, jak ze sebe někteří lidé mohou mít dobrý pocit, když celý život seděli na zadku, nehnuli ani vlastní nohou, ale hrozně se hlásí k úspěchu velkých osobností, které jim zařídili jejich pohodlný život. Až příště uvidíte takové ty příspěvky typu hrdé a statečné bojovnice, které obětovaly životy a kariéru, aby nám vybojovali rovná práva.
tak bych jen chtěl říct, že jsem někde slyšel docela pádný názor, že u nás možná docela jo, my jsme celkově byli vždycky takový vyrovnaný národ, nicméně v zahraničí, hlavně v Americe, o které se v téhle souvislosti nejčastěji mluví, to nebylo zas tak žhavé kvůli povinnostem, které tím dále vznikaly. Nechtělo se mi k tomuhle dohledávat zdroje, tak jsem to nechal projet přes ChatGPT, abychom měli aspoň obecný formát toho, co sebou celkově v průběhu historie obnášela zcela rovná práva, jako právo volit, vlastnit pozemky, zakládat firmy a podobně. A jedním z nich bylo samozřejmě odvádění daní, dobrovolnická činnost, jako hasičská služba a další věci. Berme to s mírným odstupem, jo, ale mysleme na to, že se neustále mluví jen o ženách, nicméně v době, na kterou se takový aktivismus odkazuje, neměla rovná práva většina společnosti. Jak zní skvělá věta z knihy Farma zvířat, někteří si byli rovnější. A potom takové to neustále dohadování a hledání toho, kdo byl v čem lepší, kdo co zvládne líp, díky komu tady co máme a další hromada absurdních žvástů, potom jenom podporují rozkol a hádky ve společnosti. Jedni totiž mají neustálou potřebu si něco dokazovat a hrotit už dávno mrtvé problémy a ti druzí mají potřebu jim dokazovat, že to tak není. Nedokážu pochopit, proč se celá společnost nedokáže zastavit a neumí se podívat na osobnosti jako na specifické figury. Celé roky se snažíme o to, abychom nerozhodovali o lidech pouze na základě jejich pohlaví, orientace či přesvědčení, ale potom prohlásíme, že některá historická postava byla skvělá, protože byla žena nebo muž. Slyšíte, jak strašně pokriticky a absurdně to zní? Hodnoťte lidi na základě jejich přínosů, schopností a obětí, které přinesli, ne na základě bodů, které můžete skórovat tím, že něco specifického vypíchnete. Myslím si, že to je zpráva, kterou by měl slyšet každý politik a každý aktivista. Tím nám ale na závěr vyplývá taková poslední otázka. Není potom úplně zbytečné držet takové svátky a slavit je? A odpověď, hele, až budeš mít firmu a budete dělat velkou kampaň na Den žen, ze které vám pak potečou miliony, tak ti to taky nebude připadat zbytečné. Ale z toho trošku serióznějšího pohledu, mi to nepřipadá vůbec zbytečné ani hloupé. Svátky jsou skvělé příležitosti pro to, aby se veřejnost spojila k nějaké události. Ano, obecně platí, že pokud nejste schopni si za celý rok vzpomenout na to být vděční lidem, kteří kolem vás dělají něco dobrého, tak je asi zbytečné dělat jednou ročně takový humbuk. Ale jinak je to prostě super příležitost a jak už jsem řekl na začátku, nikdo vás nenutí to slavit, pokud nechcete. Takže s touhle myšlenkou se s vámi loučím. Dneska to bylo tak nějak víc v klidu, nic moc extra, jestli jste čekali nějaké nasrání, bohužel, ale třeba se někdo zamyslel nad některými otázkami, které ho předtím nenapadly. Jo a pamatujte na to, že za chvíličku tady máme den matek a nebuďte nezodpovědná hovada jako já, jo? A vůbec to neříkám kvůli tomu, abych tohle video natáhl na 8 minut a 1 sekundu, ani v nejmenším. Buďte féroví a mějte se hezky. Zdarec. Hands up, then we gonna drop.